Rozjet několika tunový zemědělský stroj není práce pro každého. Co to obnáší, tak to si vyzkoušel reportér našich zpráv Martin Hlaváček. No jo, jenže první zádrhel se objevil už při nastupování do toho stroje. Jízda už mu ale docela šla. Ostatně posuďte to sami. Údržba hotová. Vyrážíme. K samotnému řízení 20-tunového kolosu mi ještě chybí zdolat 7 schůdků. Co to bylo? Už nalézání je samotný problém. To nejsme ještě u jízdy. To teprve bude jízda. Než se s kombajnem propracujeme na pole, musíme ještě natankovat nějakých 800 litrů nafty. Michal nám vypráví barvité příběhy o neukázněných řidičích, kteří ho na silnici nerespektují přesto, že jede se skoro 4 metry širokým strojem. Tady zrovna na úzký přijel pán s paní a doprovodné vozidlo se měl všechno. To nerespektovali, přijeli až ke mně a ta paní na mě vyběhla normálně od spolujezdce, co si to jako dovoluji tam vůbec jet asi. Konečně jsme na poli a jde se sekat. Ono to vypadá jednoduše, že se jenom točí volantem, ale ono zdání klame. Člověk si musí hlídat tam dole, aby se nám to nezahodilo v sekačce. Řidič kombajnu si během sklizně musí hlídat několik věcí najednou. Rozložit to, připravit, aby to vůbec cyklo nastavit, mlátící buben, všechno vlastně a pak už jenom začít cíct. Jaká je ta pracovní doba, když jsou lžně? Kolik hodin pracuješ denně? Jakdy je, no. Když nás zaprší, tak třeba jenom 8 hodin, někdy 12. Když se nám vysypalo ložisko, tak 14 hodin. Také sníte o řízení kombajnu? Stačí si udělat řidičské oprávnění pro zemědělské stroje skupiny T, projít školení řidiče a obsluhy stroje a můžete směle vyrazit na svou první žni. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.